Nadační fond Matilda hledá cesty, jak podpořit organizace a projekty, které pomáhají nevidomým lidem. Lidí, kteří špatně vidí nebo jsou zcela nevidomí, je mezi námi stále hodně. Oni sami vědí nejlépe, jakou pomoc potřebují. Nadační fond Matilda se snaží dát dohromady lidi, kteří pomoc potřebují, s těmi, kteří pomáhat mohou a chtějí, a také s těmi, kteří pomáhat umí. Zdravý člověk si jen těžko uvědomí, jak je složité žít ve tmě.